Jediný obratný a vysoce výkonný stroj zabalí v českobudějovické tabákové továrně za den až 400 000 cigaret. Dokonalá mechanizace této práce byla dlouho v rozporu s namáhavým a zdlouhavým balením 25kilových krabic v transportní balírně. Na každý balík bylo nutno navléci takzvanou manžetu. Nedávno tu vyzkoušeli nové zařízení, které vtlačuje balíky do připravené manžety automaticky. Dobrý nápad odstraňuje zbytečnou dřinu, šetří obaly a uvolnil jednu pracovní sílu. Kolik podobných zlepšení by bylo možno uskutečnit na nejrůznějších pracovištích našich závodů?